Ahoj lidi, dneska jsem se rozhodl, že bychom mohli, že dneska jsem to počítal a já mám přesně 289 lajků. A napadlo mě, že bychom mohli do konce roku dát 400 lajků a aspoň 25 odběrů. Myslíte, že to dáme? Jestli jo, tak tady dejte odběr a like. A jestli si myslíte ne, tak tady dejte jenom koment, jo? Takže u dalšího videa nebo shortu, já myslím, že dneska ještě vydám hodně videí, takže jako, jo, prostě zkusíme překonat aspoň 300 lajků a dáme aspoň 400. Věřím vám.